Domácí porážka s Mladou Boleslaví 2-1, co by si k zápasu řekl? Tak samozřejmě od nás to vůbec nebyl dobrý výkon a výsledkově to nedopadlo tak, jak jsme si představovali a dneska to z naší strany byl asi nejslabší výkon, co jsem v Jablonci a chápu asi rozhořčení našich fanoušků, chápu všech fanoušků, že nejsou spokojení s tím, co předvádíme doma, zatím to v této sezóně absolutně není to, co jsme, nebo co si říkáme, nebo co jsme si představovali a bohužel na tom hřišti nevypadáme dobře, nemáme z toho ani dobrý pocit my a dneska to jenom potvrdila tato ta prohra. My jsme všude druhý, všude pozdě a máme dlouhý hřiště, široký hřiště, máme to natáhnutý a soupeř si samozřejmě mnohem jednodušeji zkombinuje. My když se dostaneme na balón, tak většinou se uchylujeme jenom k dlouhým balónům a ta naše nějaká mezihra tam vůbec není, neodpočineme si na tom balonu, aby jsme ho chvilku podrželi, nabrali dech a nějakou kombinací zatlačili soupeře před šestnáctku a dostali se do nějakých šancí, centrů, zakončení. Myslím si, že tam od nás z tohohle pohledu není absolutně nic a samozřejmě jsme si toho vědomi. Jedno nám to určitě není, ale zatím se nám nějak tak se mně zdá nedaří s tím nic udělat. Dá se říct, že se o tom bavíme pořád, mluvíme o tom. Cítili jsme i výkon z Ostravy. Nebylo to až tak hrozný jako dneska, ale žádná sláva to od nás taky nebyla. Říkám, musíme zapracovat přes trénink, se dostat do nějaké pohody a začít hrát tak, jak jsme hráli loni a pokud nezačneme pracovat dohromady, tak bude těžký jednotlivci na tom hřišti něco udělat a jsme roztrhaný po tom hřišti a chceme získat balon jednotlivě a ne týmově a honíme se, hrozně se honíme, stojí nás to hrozně sil a pak když se dostaneme na ten balon, tak jsme bez síly a jak už jsem říkal, jenom se uchylujeme k dlouhým balonům a je to spíš hra taková na náhodu, než že bychom něco vypracovali vědomě. No a přitom v pohárových zápasech třeba v Kodani nebo i s tím Ajaxem tam ta hra byla úplně jiná, že jo, než teď v těch posledních ligových zápasech. Souhlasím, že ten začátek i té sezony nebyl takovýhle, jak je teďka. Ty pohárové utkání si myslím, že tam to bylo ještě v pořádku a určitě si myslím, že nám víc seděla ta hra z bloku a na ty breaky i to, co jsme hráli s Kodaní, s Ajaxem, ale jak už jsem říkal, my potřebujeme hlavně doma soupeře zatlačit před 16, dostat se na balón. Když už ho ztratíme, tak se snažit represingem ho co nejdřív získat nebo hru přerušit. Ale jak už jsem říkal, máme dlouhý hřiště, široký hřiště a soupeři se dobře kombinuje na velkém prostoru a my s tím ztrácíme akorát sílu a samozřejmě pokud nejsme na míči, tak ztrácíme i nějakou pohodu psychickou a samozřejmě běhat bez míče není na psychiku nic dobrýho. Dneska jste se dostali do zápasu zase penaltou na 1-1, ale pak v zápěti za pár minut zase byl faul na druhé straně, zase šla Boleslav do vedení. To je taky takový asi trošku jako zbytečná chyba, že jo? Tak samozřejmě o to místo mrzí, že jsme dneska dokázali i s tímhle špatným výkonem se dostat do vyrovnání, ale bohužel po tom vyrovnávajícím gólu jsme zase úplně přestali hrát a soupeř nás zatlačil, měl tam několik nebezpečných centrů, dostal se do situace jeden na jedno, kde náš hráč fauloval a byla z toho penalta, bohužel hráč soupeře ji proměnil a my jsme prohráli, ale myslím si, že po tom vyrovnání jsme měli reagovat úplně jinak na ten zápas.